Všechno se mi moc líbilo, moc a jsem moc ráda. Vy všimli, že já už o mnoho lépe mluvím česky. Já moc snažím, Jan Josef mě učí česky a já už skoro úplně česky. Já vás všechny pozdravuju. Moc ráda, že vy tady. Moc ráda, co vy krásného nám všechno ukázali. Moji milovaní briganty moc hezky soubojovali. My ničeho nebojíme s Janem Josefem, oni nás vždycky ochrání. Já bych vám chtěla říct, že my pro vás nechali tady v Litvínov vybudovat moc hezké, docela velké divadlo. My si zjistili, že málo vás tam chodí. Musíte tam chodit, protože my to platím, rozumíte? My platím, aby vy mohli chodit do divadla s dětima i sami. Večer vy přijďte, já umím už i naučila hře. Vy přijďte, my vám zahrajeme 12. května. My to zaplatíme a oni vám zahrajou, přijedou až z Praha. Moc hezky. A abyste viděli, že my umění máme moc rádi, moje holky naslyšely písně. Oni vám je teď zaspívají, protože oni chtějí, abyste viděli, že my chráběcí rodina. Můj manžel chrábě, já chráběnka a holky chráběnky a naše Netaše taky chráběnky. Oni všechny hezky zpívají, protože Sošech to muzikant. Takže vy teď uslyšíte písně. A nezapomeňte, hezky pracujte, ať jsme my chráběty Falštejni moc bohatý. Protože když my budeme bohatý, i vy budete bohatý. Takže teď naše holky, Susana i Elena. Já? Hezky já řekla? Já. Tak. Mám v tom asi zmatek, co se princů týká, buď je málo matek, nebo chybí klika, králům chybí klika. Princezen je dosti, pro prince i dráky, je to vážně k zlosti, být princeznou taky, být princeznou taky. Vzal by si mě každý princ, co tu pěci ví, koktá s tebou navždy, což je vážně tklivý. Ať se koukaj klidit, než tu steky puknu, nenechám se šidit, pořádně si dupnu, pořádně si dupnu. Vzal by si mě každý princ, co tu pěci ví, koktá s tebou navždy, pak se ještě diví. A pak se ještě diví. Hezky to zaspívala, hezky. Tleskejte, my to rádi slyším. Děkujeme. Já bych chtěla jenom říct, že má sestra si připravila tuto krásnou píseň, protože jediné, co jí zajímá, je najít svého prince. Já si připravila píseň pro vás, poddané, abyste věděli, jak vás my vybraní, my šlechta, máme rádi. Tak můžeme. Kdyby tento prostý lid k čertu vážně šel, ach to by byl božský klid, jenže bohužel. Husa, co má pásti, husy straší u muziky, ostatním se práší, zkusí, zkouší na mě triky. V hospodě se naparují za peníze mé, jenom lenost všude bují, je to ztracené.
myslím na ně v jednom kuse, když v poledne vstávám. Kdo na plesech tančí za ně, když už bije pátá. A kdo s láskou slyší z koně, já jsem prostě samotná. Člověk jim tu rozdává, lásku zdraví mění. I kdyby se přetrhnul, lid to neocení, ten ne. Ona tak nemyslela, to jenom byl humor, víte? Humor. Ona má ten váš český humor. Chrusa. Já teď dám tohletu tyčinku mojemu manžle a on ještě něco řekne. Děkuji. Děkuji všem za předvedený program. Děkuji panu správci, že nás tu tak milé uvítal. A protože se tak krásně vydařilo tohleto počasí a doufám, že se také vydaří celá tato krásná slavnost, my už se odebereme na zámek, kde si odpočinem, pojíme a vy se zatím veselte, bavte, protože poctivý lid, který žije v Litvínově, si to zaslouží. Děkuji vám, pane hrabě. Mluvil jste přímo z duše. Pojďme se bavit v tomto krásném dni, který nám skutečně vyšel. Udělejte prosím místo pro knížecí rodinu.